Já se přiznám, že mám trošičku tak trému, tak se omlouvám, že možná budu trošku mluvit rychleji. Ale než se dostanu k tomu hodnocení metodik, tak bych možná mohla říct svůj přístup k těm metodikám obecně. Já nejsem učitel, kterému vyhovuje daná učebnice, ale jsem spíš takový typ učitele, kterému přesně vyhovuje to, co jste tady před chvíličkou říkal, že má spoustu materiálu a může si poskládat hodinu podle svého. Stejně tak jakýkoliv učebnicový nebo jakýkoliv materiál nevnímám jako kánon, že je to potřeba všechno jakoby probrat, takže i z toho úhlu pohledu jsem používala některé z těch metodik, za chvilku o nich budu mluvit. Stejně tak i to vychází, nebo respektive ten můj přístup trošičku vycházel i z toho, jak já osobně vnímám dějepis a hrozně ráda jsem za tu diskuzi, která byla tady před chvílí, protože pro mě je dějepis, co nabízí možnost kultivace historického vědomí, takže věc, která se dá nějakým způsobem posouvat jako takovou. Velice kladně se mi, nebo to, co chci jakoby na začátek ještě říct, je to, že ty metodiky jsou hodně variabilní a ukázalo se to i na tom, jak, kde se všude dali nějakým způsobem využít. A to, co teď budu tady říkat, možná vnímejte tak jako jakousi motivaci k tomu, jak se to dá nějakým způsobem aplikovat. Nebudu samozřejmě probírat všechny ty metodiky, nebo tři vlastně z těch metodik, spíš jenom poukážu na to, v čem vidím jakoby vhodnost v tom konkrétním jakoby postupu, jak jsme to používali, jak jsem to používala a co třeba byl problém a jak nějakým řešit. Tak, tam, ne. Jo, tak. Budu mluvit o třech metodikách, sčítání lidu, nebezpečné obrázky a protižidovské zákony nařízení, které jsem si vybrala z těch, které jsme lektorovali, nebo mě. Tak, pro nás, nebo pro mě byly využitelné všechny tyto tři metodiky, protože učím na osmiletém i čtyřletém gymnáziu, tak i v tercích kvartách, v třetím a ve čtvrtém ročníku, ale především v semináři z dějepisu ve čtvrtém ročníku. Přiznám se, že velkou roli tady hraje skupina dětí. Jako máme s tím určitě všichni zkušenost, že ne všechno můžeme všude použít. A já jsem měla to štěstí, že v době, kdy jsme dostali, nebo když jsem dostala k lektorování nebo k nějakému posouzení i některé ty metodiky, tak jsem zrovna měla skupinu vlastně v terci, která je jakoby, řekněme, nadstandardní, která už jako se zase po dlouhé době jako neopakovala, takže proto to i tak jako trošku fungovalo. Ale pro mě vlastně ty metodiky byly nejpoužitelnější v semináři z dějepisu ve čtvrtém ročníku, protože u nás je koncipován jako příprava k maturitě a celý rok se tady vlastně nějakým způsobem probírají maturitní témata. Ta specifičnost našich maturitních témat je ta, že my nemáme klasicky pojat, respektive máme je vlastně tematizovaná a máme vlastně rozdělená na dvě části, kde jedna je obecných a jedna jsou české jakoby dějiny a jdou jakoby chronologicky proti sobě. A právě tenhle ten přístup v tom semináři mi umožnil, nebo respektive dával prostor pro to, že zapadali v podstatě do těch struktur, to znamená do třeba tématu křesťanství, islám a judaismus, který máme vlastně v té historické perspektivě, nebo Československo v době 20. let, nebo vůbec vznik Československa, česká společnost druhé poloviny 19. století až do roku 1914. Lépe mi to tam jako nějakým způsobem navazovalo i tematizovalo tu látku a také jako ten vstupní předpoklad byl tím, že by se dal jakoby, to téma dobře i využít, je tam určitá, jsou to přece jenom maturanti, kteří si předmět vybrali, ne vždycky to takhle, ale fungovalo samozřejmě. Ale každopádně čtvrtý ročník seminář. Tak, u té první metodiky, která se nazývá sčítání lidu, pro mě využitelný byly především tabulky s čísly. Ten text, ne že by studenti neuměli pracovat, to je zase záležitost toho, že vlastně ty maturanti většinou už dlouhodobě s těmi texty u nás pracují, ale ty tabulky, ta čísla jim byla prostě srozumitelnější a propojily se jim v podstatě ty pojmy národnost, náboženství, žít s malým že, s velkým že, tyhle ty záležitosti. Vstupní ten problém byl vůbec ten pochopit, co je pojem obcovací řeč, že, národnost. A ten hlavní důvod, proč to jakoby moc jakoby nechápali, ale potom bych řekla, že ano, tak především proto, že pro ty studenty to až tak jakoby aktuální nebylo. A otázka třeba Umgangssprache je pro ně prostě něco úplně jakoby
problematický pro dnešního človíčka, který používá hlavně angličtinu a němčinu, je pro něj samozřejmě jako jazyk, byť jsme v Karlových Varech, tak velmi problematický. Tak můžu z vlastní zkušenosti říct, že to tak jako je. Tak, to jsou ty tabulky, o kterých mluvím, a především ta druhá tabulka, která v té metodice jako pro mě byla nejpoužitelnější, si uvědomit vlastně to, jak vlastně v té první republice byly definovány jako národnosti, že vůbec československá národnost, německá národnost a židovská národnost, že tady v podstatě najednou se dostávají do roviny, že to teda není jenom nějaká kulturní, ale i otázka etnicity. A řekla bych, že tady se teprve jako ta zpětná vazba byla i v tom, že říkají, aha, tak už teď vím, proč velký a malý, že? A pro mě tohle to byl velký úspěch, že to konečně jako by pochopili ty naši maturanti, že to tak je. Takže tohle to kvituju jako jedno z nejlepších v té metodice pro sebe, samozřejmě z toho svého pohledu. Tak, druhá ta metodika, zase to pozitivní, nebezpečné obrázky. Pro mě ty obrázky fungovaly jako motivační aktivita, už jsem tady zmiňovala to maturitní téma, judaismus, křesťanství a islám, ale stejně tak i téma, které tam máme, české země nebo české země v rámci Rakouska, Uherska, tak jakoby motivace nebo dílčí aktivitu při opakování tohoto tématu v momentě, kdy hovoříme o různých podobách a formách antisemitismu. Tak problém k tomu byl nutnost většího vlastně úvodu do celkové ty problematiky a hlavně v momentě, kdy používáme takovéhle obrázky, tak zase ty studenti už s tím jako uměli pracovat, ale když třeba v té terci nebo kvartě některé ty obrázky přišly, tak oni se musí naučit s karikaturou pracovat a to je dlouhodobá záležitost, už to trvá 7 let a věřte tomu, že do dneška ještě někteří z nich jako pořád jako tápou, ale už je to pozitivní, já vnímám, že jsou hrozně šikovní. Takže a z toho vyplývá i fakt, že v podstatě ta karikatura sama o sobě mnohdy v sobě má prvky, kdy ta symbolika je v podstatě dneska pro mnohý z nich jakoby nečitelná prostě v té školní praxi. Takže tyto dvě karikatury pro nás byly jako velmi motivující. I především ta vrchní, samozřejmě poznáme, asi teda stereotypy tam jakoby převažovaly a to bylo pro ně jako jasné vysvětlovat si. Samozřejmě potom tam padla jedna otázka, a co vy, paní učitelko, že se koukali taky na můj nos, ale to už jsme jim hezky vysvětlili, jako, že to tak je, ale jako bylo to v přátelském duchu, já to tak jako nevnímám. Ale pak samozřejmě ta druhá karikatura, která tam, nebo ten obrázek zase v těch intencích, jakoby byl braný dobře, že dva se smějí a třetí z toho má užitek, ale tam u této karikatury bylo dobré třeba použít jakoby záměnu těch rolí, to jsme taky jako vyzkoušeli. A v tu chvíli najednou zjišťují, že teda se jim moc jako nelíbí, jo? Že když tam by jako náhodou byli oni, že teda jako jsou ty takhle vnímaný jako ošklivě. A tato karikatura je fajn. Tak, nebo respektive tenhle ten obrázek vnímaný různě. S touhle měli hodně velký problém. Dobré bylo zase na té metodice, že se v podstatě nemuseli všechny ty obrázky použít. Oni už to takhle, prostě některé stereotypy tam třeba i vnímají, ale v podstatě už je to pro ně, tam to je akceptovatelnější, protože že když se dva perou, třetí se směje, tak se to dokážou nějak představit. Tak. No a poslední, které pro mě bylo takové zároveň hravé a zároveň i, řekněme, hodně jakoby přesahující v intenci toho, co jsme si tady dneska všechno slyšeli, protižidovské zákony a nařízení, otázka diskuze o tom, co bych chtěl, co bych nechtěl, co mi vemou, co nevemou, to je součást jakoby uvědomění si toho, že teda asi není všechno v pořádku, pokud existují nějaké takovéhle zákony. A zase to prohození slova žid, třeba slovem Čech, může to pro někoho přijít manipulativní, ale v tuto momentu se jich to dotkne. Oni vnímají, že je to problém. Problém v této metodice já osobně spatřuju v tom, že tam je celá řada vyhlášek a není vždycky jasné, z čeho vychází, jestli je to místní vyhláška, nebo jestli je to obecný nějaký předpis, nebo z nějakého obecného předpisu ty vyhlášky vychází. A zároveň teda i v tomto kontextu mi tady trošičku splývala německá a česká role při tom prosazování antisemitismu. Ale je pravda, že třeba, jak je tady, tam jsou různé ty citáty, tak
třeba u té vyhlášky policejního ředitelství Českých Budějovic z toho 4. září 39 na stránkách holokaustu je vyhláška přesně, odkud je, jsou ty citáty dané a tam studenti třeba zjistí, že ten policejní ředitel se jmenoval Nečásek, což pro ně bylo zajímavé. Druhá věc je, že reagují, že ta, nebo respektive celá ta vyhláška z toho září 39 reaguje na zákon z roku 1927, což je ten přesah jakoby, do té první republiky. A druhá věc je, že třeba zrovna v těch Českých Budějovicích byl vlastně jakoby v čele města Němec. Takže tam se jim vlastně jakoby propojí spousta věcí a zase diskutujeme jako v tu chvíli. A pro mě diskuze je třeba zrovna v semináři důležitější než ta faktografie, protože i o tom je takhle třeba tu maturitu nějakým způsobem vedem, že vlastně dokážu tohleto říct. A zase zpětně vím, že tu faktografii na ní vlastně nerezignují, ale vnímají jako jakousi časovou osu, která ale prostě je jenom kostrou. A speciálně tato protižidovská nařízení bych vnímala jako pro sebe, jako jednu z nejzdařilejších, jako, protože tam těch možností je spoustu. Takže co bych jenom řekla na závěr, pro učitele, který má rád jakoby materiál a prostor, jsou ty metodiky jako fajn, protože si v podstatě může poskládat i v tom kontextu samozřejmě využitelnosti těch metodik. A, takže jo. Díky za tenhle pohled přímo z praxe. Já bych se jenom zeptal, možná nevím, jestli všichni z vás, když jsem mluvil o těch metodikách, jestli je dobře znáte, jestli jste s nimi seznámeni a dobrá zpráva je ta, že když se podíváte na webové stránky naši nebo cizí.cz, tam si najdete metodické materiály pro učitele a tam najdete jednotlivé metodiky, včetně metodiky sčítání lidu, nebezpečné obrázky a protižidovské zákony a nařízení. A mě by jenom zajímalo, protože my jsme měli skupinu učitelů, včetně Dagmar Erbenové, kteří ty metodiky zkoušeli, dávali nám k ním připomínky, my jsme je někdy zapracovali, někdy ne. A jestli něco, protože tohle jste zkoušela, jestli něco z těch metodik, buď z těchto tří, anebo jestli jste dělali některé další, o kterých si myslíte, že vám zůstanou po projektu. To znamená, že i když že jste je odpilotovala, už jako si myslíte, že si je zařadíte a necháte. Jednak mě nevadí, že jste nezařadili moje jako připomínky, to, což zase vnímám jako by svobodnou volbu, že to jsou ty materiály, takže to je jedna věc. A druhá věc, já bych to nevnímala tak, jako, že zařadím nebo nezařadím, pro mě je prostě jakoby důležitý ten materiál, ten tam určitě zůstane, že jo, nějakým způsobem, takže já se k němu třeba vrátím po 5 letech. Jako třeba bude zase jiná skupina těch studentů a využiju zase něco jiného, co třeba v danou situaci, kdy jsme to zkoušeli prostě s tou mojí, nebo s těmi seminaristy, kteří dneska už jsou v podstatě bakaláři někteří, nebo jsou v bakalářském studiu, tak tam to prostě nefungovalo a můj pohled se třeba taky posune, že jo, nějakým způsobem, takže já bych se nebránila za 5 let, když to tam necháte na těch stránkách, tak to bude fajn. Já myslím, že to tam necháme. Ještě dám prostor vám, jestli se chcete zeptat na nějakou tady praktickou zkušenost s těmito třemi metodikami. Jestli někdo z vás by chtěl položit otázku, tak ji využijte. Vytázková Třebíč, věčný problém je čas. Jak jste to zvládala s časem? Otázka času právě s tím, že to většinou seminář, tak my máme 90 minut. Ale je, takže tam jakoby ta dotace byla jakoby velká, ale když jsme to třeba zkoušeli v té terci, tak tím, že jako si člověk z toho jako si vybere, že to nebere jakoby paušálně celou tu metodiku, a která teda myslím, že je realizovatelná na 90 minut většinou, že jsou to, tak to do těch 45 minut je a já se přiznám, že ne vždycky jako ten čas, respektive tu sumu toho, co bych jako chtěla, jako nutně musím, jako jo, v té hodině. Takže když aspoň dílčí, jako vím, že, jako co si, že třeba trošičku chápou třeba ten rozdíl mezi, nebo slovo Umgangssprache, teda tu obcovací řeč, jo, tam, že to je trošičku jinak, ta potom je, a že vidíte, jakoby, že to tak je, jak u toho sčítání rodu, to jsem myslela, tak mě to jakoby stačí v té hodině, vrátím se k tomu třeba příště, takže já trošičku. Ale zase je pravda, že to téma je širší, že? Protože třeba v případě toho křesťanství, islámu, judaismu je judaismus jakoby jednou třetinou, že? A podobě antisemitismu, ale je pravda, že o tom se jakoby bavíme a zase vysvětlovat spousta věcí pro mě je hrozně jako fajn. Já děkuju z pozice autora některých těch metodik, děkuju za tu otázku i za ten komentář, protože
musím říct, že v týmu naši nebo cizí byly takové dvě metodické skupiny. Jedna byla 45-minutovky z té a druhá 90-minutovky z té. A já jsem byl v té druhé a měli jsme tam řadu sporů. A určitě najdete u těch materiálů, u některých zjistíte, že vhodnost je, skutečně se vám podaří třeba hodiny spojit, nebo tak, že fungují lépe. Tak jo, tak díky.